Tak vysokorská výprava, hezky za sebou všichni. Rovně furt. Tam zatoč, tam. Tam zatoč. Tak. Tam. Víc. Pojď. Dobrý. Furt jedem. No dobrý, už si dole. Furt jeď. Dobrý. Dobrý, jeď. Co? Marča, ty se za ně nepochlubil těma pozičkama. Jo, no vidíš, no. Já jsem měl díry po rámu. Máš ale rozsvícený mlhovky. Člověče, to svítí jak tohle. No jo, to byly vlastně díry po rámu. Po rámu, no. Jsi říká, jak to za tečky, červ. Jasně. Tam je docela hub, bacha. Tady máš ten šufr velký, musíš doprava. Dále tě to. Já říkám, musíš doprava, tamhle je multikamery. Tohle. To je dobrý. Tam chytej.
máme poprvý, mám pocit, že ten kopec čím dál těm lehčí a lehčí. To zmrklý bych to nedal. Jo, s těma těžkýma jsem trošku lehčí zamotá hlava. To bude s těma těžkýma kolama před nima profík, vole. Seberu ten hladač. Jsme sebrali už ráno. Už nemám hladač. Silvestru aspoň. Já si většinou na Silvestru budu ráno člověk. Ale vesci. Jenom jedno. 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 Jenom jedno.